začít nahrávat. Čus! Lidi, vítám vás v dnešním videa z mý hry, která se jmenuje ČSAD Novosady. Dneska vám to tady ukážu. Dneska vám ukážu vozový park. Něco, co jsme s mým kamarádem přezdívaným neřeknu, abyste si ho nedávali za frenda, ale má docela hodně frendů, takže možná nevidí, kdo jste. Jsem umře, nevím, proč mi nejde víc. Dobrý, mám 9 Crossway 12, je to, potom CN 12, teď jsem nejsem jistý, si to benko, potom Midis Busaxer, to jsem nejvíšel, Sor NC 18, myslím, že ne, to je Sor MBG 18, to pletu, ale taky pěkný, potom Karosa C954, taky pěkná, tu Karosa B731 pro různý hráče, co jsou tady, jako třeba pro mě, tady to je pro mě a mýho kamaráda, jako vlastně tady si můžete si přečíst jména, protože jo, to jsou všechny admini, pro nás dva majitele, Karosa Škoda ještě 16,5, pěkný vozík a asi se projedem. Neřešte ty hodiny vedle klasika, ale. Takže. Dávám fly. Jestli to bude fungovat. Ne. Dobrý, to už nelétám. Do. A já se přijdu karosou. Tady hra je teď privat. To jsem nechtěl. Jedno. Sedůvky, když tak zabezpečím. A věc, co tady ty karosy. Krásně čoudí a taky. Můžu zatočit motor. Což jsem zjistil až potom, když jsem se to koupil. Jenom bosotka a kladenský dílen, nechci copyright. Není to sponzor videa, takže příště se omlouvám. Teda, protože jsem omlouvat. No. Nastoupím? Tak. A nastoupím. No, co? Přijalo se pár věcí. Podle mě moc lidí tady nebylo. Tady to scout, který zvonil. Nádherný. Postavu. Jo, neřešte ty schody a tak, to je zatím ve vývoji, to tam možná hezká. Neřešte, jak když tak tam vrací zvuky na nejmíň, protože už mi to nejede, nechce mi to jel. Nechce mi to jel. To je to nějaký. Zabrzdí. Tak. Můžeme jít dozadu. A nevím, co s tím je. Prostě mi to je samo. A já nic nedělám. To mi neříkej, že jsem to zasek. To fakt asi zasekám. Ne! Lidi, máme problém. Nejeď ale do Vojdu, kurňa! Nebo co to je? Do posvěta. Já to mám z Minecraftu, víte. Tak.
A co máme? Tak, tady zatočím. Ono už to má rozsvícený světla. No to jo, můj kámoš. Tady je, no. Tady tu jsem dělal to. Tady tu hasičskou zbrojnici jsem dělal já. Hasičská zbrojnice Novosedy. Zevnitř jsou vozidla, kterým nesmíte řídit, protože pokud někoho přistihnu tady. Co? Má hasičský vůzban. Tady. Neřešte označníky. Tady hlavně se bavíme k restauraci Ferteočku. Restaurace Ferteo, takže vám to ukážu. A já zasech tu karosu. Vidíte, restaurace Ferteo, má to i na té ceduli, takže to je pro mě plusový bod, to jsem dělal já. Potom menu vám ukážu. Menu, co tady prodává nic se tady neprodává, to vám říkám rovnou. Nic se tady neprodává. Nic v menu není. Tady to je prostě jen tak pro výstavu. Pojďte. Nevím, jestli to bylo. Restaurace u RTO menu káva. Potom tady nejde to moc vidět. Pizza, trdelník, koláč, malinovka, pilsner, urquell, pivko. A tak. Herťák nejde řídit. Já vám ukážu třek. Vidíte něco račka. Takže, kdybyste si chtěli zařídit herťák, nejde to. Ani karosy, to je přísně zakázaný. To i kdyby tady někdo byl a má můj karosu, nebo někoho jiného, kdo tady pracuje, tak asi permoban, jinak bych to nemohl udělat. Asi jedem s otevřenýma dveřma, to nikomu nevadí. Proč mi to zase nejede kam? Karosa se někdy trošku buguje, což hlavně oznámení pro spolumajitele, protože ty můžou jenom řídit karosy. Jinak zpráva pro hráče. Hra stále ve vývoji. Updaty budou vycházet tak. Jednou, 2, 1 za měsíc. Což si myslím, že je na toto. Jinak, vývojáři. Já, můj kamarád Misspulin 44 a můj kamarád Riskoun. Ty mi pomáhají tady v té hře. Jestli chcete vidět jaký video studia, dejte mi vědět. A nebo když chcete nějaký video ze studia, dejte like. Když nechcete nějaký video ze studia, dejte odběr. Uvidíme, co ho bude víc. Tady to videa. Sábora se moc neotevřel. Tak já to zase se trošičku pootevřela, ale tam se furt nenarvu. Karosa je tak velký vůz, já tam nenarvu. Tak pro dnešek je to asi všechno. Mančí Pockets pro takže nějaký busy nový. Jestli chcete, dejte mi vědět, když tak zakoupím. Tady bychom měli člověk v garáži starý důl nad potočnicí. To změníme, ale to je asi pro tohle video všechno. Moc vám rád, takže zatím čau.